Dobrý den, moji milí posluchači a diváci. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Plesk Podcast, kterým vás provází Jiří Marek. Tentokrát se budeme věnovat mojí velké lásce, a to je počítačová hra Grand Theft Auto, jinak v Česku se jí říká GTAčko. A se mnou ji rozebere redaktor Láďa Lajmer. Děkuji, že jsi přišel. Díky za pozvání. Tak Láďo, jak ty moc máš rád GTAčko? Já mám GTAčko moc rád když se třeba přiznám, že to není úplně moje nejoblíbenější série, jako třeba Resident Evil, Devil May Cry nebo Halo, ale hrozně moc jí vážím, protože moc vidím, jak moc velký popkulturní dopad má jako celkově. Je to významná série, je to, pokud se nepletu, druhá nejprodávanější hra všech dob, co se pátýho, pátýho dílu týče, a je významná v tom, že třeba proniká i k nám do spravodajství, jak byla, nebo to bylo Liberecko, Uh, jak ta uprchlá pacientka ze sanitky uh, zastavila někoho na, na dálnici a řekla mu vlastně jako v GTAčku nebo nevím, něco <laughs> takového. Takže ten přesák opravdu z těch videoher je obrovský. Je to, je to významná uh, série, moc se vypracoval vlastně od těch původních videodílů až k těm současným 3D. A v podstatě každý to zná, ať už hraje videohry nebo ne. Hrál jsi také GTA 1 GTA 2, kde je ten pohled ze zhora? Hrál jsem jedničku, hrál jsem i Londýn 69, což byl jakoby datadisk k tomu, hrál jsem dvojku, hrál jsem v podstatě všechny díly, kromě, uh, myslím, že to je Londýn 61, který vyšel jenom na PC. Jako, Zdarma uh, stahovatelný datadisk, jinak jsem hrál podle mě úplně všechny díly, co vyšly, včetně třeba Vice City Stories nebo Liberty City Stories, což byly spinoffy na mm -hmm. Na to na PSPčko nebo Grand Theft Auto Advance, což byl zase spinoff na, na Game Boy Advance Pokud je na této planetě někdo, kdo nezná Grand Theft Auto, tak bychom měli prozradit, mm -hmm. co to vlastně je. Rozumím uh, Grand Theft Auto je rozhodně věc, kterou by ten člověk, který to nezná, se, se ní měl zaměřit, a ji poznat je to série videoher, která vlastně etabovala žánr městských akcí. To znamená, že se odhrává v nějakém konkrétním městě a hráč bere roli nějakého mafiána obvykle, který musí plnit sérii úkolů, aby sehnal peníze, splatil dluh, pomstil se svojí přítelkyni, která mu byla nůž do zad a tak podobně. Je to koncipováno jako by open world videohra, to znamená, že ten svět je pro otevřený, člověk se může vydat kam chce a může být buď to povinné mise, může plnit nepovinné mise, může se věnovat, jakým aktivitám chce. Je to čistě na něm. Možná proto je to tak populární, že vlastně, když hráč si k tomu, k tomu sedne, vidí ten otevřený svět, může se dělat, co chce. A je, je čistě na něm, jestli teda bude chtít plně nějaký mise nebo si hrát jen tak. Mm -hmm. Já se vrátím ještě k tomu prvnímu a druhému dílu. Uhum. Ten už v té době byl velmi originální, poněvadž jsme hráli za tu postavu zloděje. Velmi oblíbené bylo krást auta, projíždět tím městem a, jak jsem říkal, zásadní byl ten pohled ze zhora. Ale pak najednou přišel zlom a najednou jsme měli GTA 3, která přišla s 3D postavami. Tak jak dlouho to vznikalo a jak složité to třeba pro ty vývojáře bylo? Vývojáře to samozřejmě složité bylo, protože ten tým, když začínám, tak byl mnohem menší než je teď jmenoval se DMA Design, dneska je to Rockstar Nord. Jsou hrozně cenění, úspěšní, vyzývání do nebes. Ale i když třeba ty původní 2D GTA, které ty si zmínil, byly, byly, populární, měly úspěch a i pár milionů prodali, tak to ještě nebyl ten boom. Ten boom přišel opravdu s tou trojkou, jak se řekl, která vyšla v roce 2001 na, původně na PlayStation 2, což to už je 20 let. Což je 20 let. A to změnilo úplně všechno. Najednou všichni viděli, že to, že chtějí hrát takovéto městské akce v 3D zpracování. Byť teda musím upozornit, že to nebyla první hra tohohle stylu, která měla 3D zpracování, protože zatímco byl GTAčko ještě 2D, tak konkurenční série, která se jmenuje Driver, to asi taky znáš, mm -hmm. uh, už měla to vystupování z auta v druhém díle. Který, byl, jakoby, který vyšel dřív než ta trojka, ale až ta trojka opravdu byla tak významná, že to všichni začali napodobovat a ta městská akce v podstatě vypadá jako dneska už samozřejmě líp, je větší, hezčí a tak, ale ta trojka opravdu, ta trojka z toho roku 2001 je naprosto jako stěžení v tom Čím byla ta trojka ještě jiném revoluční, co všechno tam hráči mohli dělat a co tam na ně čekalo? Revoluční. No já se opravdu myslím, že nejvíc revoluční byl opravdu ten přechod do, 3D, protože v podstatě většina věcí, co šla v té trojce dělat, už v těch předchozích Ale ono přece jenom, když někdo jako sveze prostitutku a vyspí se s ní, tak to je jako takový jako vyzývavější a kontroverznější, když je to v 3D zpracování, než když to jsou opravdu malý pixely, pixely v tom 2D. A celkově v tom GTAčku se dá říct, že tam je, v úspěchu dopomohlo mnoha věcí. Jednak teda o té trojky je to zpracování, příběh, bych si řekl, že, že u té trojky to ještě nebylo úplně vončil, že spíš až u toho Vice City ten příběh začal se jako brát vážně a byl, byl významnější. A šlo i o to, že přece jenom je to jako krvavější hra, kde člověk může zabíjet, střílet, přejíždět lidi, pak mu Skoly, koli jde krvováč, že to jako ten, ten, to násilí tam tak se hralo svoji roli. Ale myslím si, že jako lidi, co mají rádi gangsterky, co mají rádi Scarface, co mají rádi kmotra, tak se to okamžitě jako zamilovali. Ládio já bych tě ještě poprosil, jestli bys hmm. tu trojku mohl dát do kontextu, co v té době vycházelo za hry a jestli opravdu GTAčko ty ostatní jako přečnívalo tím, jak bylo dobře uděláno. Tak teď si mě teda se nám se zaskočil, protože takhle z hlavy uh, asi, se as, as nevyjmenuju, co vyšlo konkrétně v roce 2001. Ale uh, určitě zmíním, že to byl vlastně by začátek uh, uh, životního období konzole PlayStation 2, která tehdy byla, to byla vlastně, vlastně, novinka, že jo? Uh, a to GTAčko vyšlo z z toho roku. Nebyla to vložená laň, launchovka, jak se říká, že to nebyla ta hra, která vyšla se startovní konzole, ale vyšlo to a teď já opravdu půl roku, rok potom, a okamžitě se jako získala sice hráčů, protože ty ostatní hry byly takový ještě jakoby neotesaný a ono vlastně, když zase nějaká nová konzole, tak třeba ty hry mají hezkou grafiku, ale ještě, ještě nejsou tak propracovaný, maj, nebo mají, jsou propracovaný, ale ještě nemají tu next gen grafiku. Takže si myslím, že, že tomu hrozně dopomohla ta platforma, kterou vývojáři zvolili, to byla ta PlayStation 2. Jinak to byla, byla doba, to byly tak dva roky, co vyšel Half-Life třeba, mm -hmm. si myslím. To vyšel 99 nebo? To by možná víš tam jo, líp. To, to, by mohlo být. Já to. jsem teda měl PlayStation jedničku, takže nevím moc, to mm. bylo na dvojce. Na, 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 na dvojce té doby byl třeba Tekken Tech Tech Tournament, krásná bojovka, byl tam Rich Racer 5, arkádové závody. Bylo, bylo, to spíš takový, jako ještě ne úplně tak vypilovaný hry, když to ta GTA tolika z dnešního, i z dnešního pohledu, už jako když je zastaralá, tak na tehdejší dobu vypilovaná byla. A chci ještě dodat k ní jednu věc, jak se zmiňoval ty 2D GTAčka. u té trojky byla ještě taková specialita, že to byl poslední díl, kde jsem měl možnost přepnout tu kameru na ten pohled se zohrat. Tam to bylo. V té původní verzi, a v tom remasteru to není. Tam to nejde. Ještě důležitá složka všech dílů GTA je hudba. Tak už v téhle době v té trojce zapracovali na tom, aby vybrali výborné... Ta byla dobrá už v jednice, ale ta trojka byla skvělá ne. v tom, že třeba pro mě, poslouchám elektronickou hudbu, tak tam je Drum and Bass, Jungle Radio, je tam trencový rádio a je to super. A to ještě, jak se pak později budeme určitě bavit o těch remástrech, tak uh, u nich je jeden, jeden z těch problémů, který jako stíhají, je, že tam ty soundtracky nejsou kompletní. Či už jim vypršela těm vydatelům uh, licence na to, na některé tracky, ale u té trojky i v tom remástru je to komplet. Mm -hmm. tam, tam tam je všechno. Hudba byla vždy, vždycky nestěžení pro GTA už v tím, že vlastně hráč má možnost si přepínat mezi nejrůznějšími stanicemi podle jeho vlastního vkusu, jestli má rád rock, pop, elektronickou hudbu, cokoliv. A nebylo to jenom o hudbě, protože v těch rádiích byly slyšet různé fiktivní rozhovory o tom, že film s mimozemšťanem jde do toho, do, do, kin a podobně, a mm. že nemám ráda rodinu. A bylo, bylo to výborný. Jo, jo, i Bylo komentáře. A je. To vlastně pak je v San Andreas Axel Rose, dokonce tam má vlastní rádio, který já jsem zase naopak zbožňoval. A probojeval se dokonce Axel Rose možná, co tam je všechno ne, v tom San Andreas, protože myslím, že toho, to tam není v těch vyloučených trcích. Tak to je jenom dobře. A přesuneme se teda k Vice City, mm -hmm. které naopak se odehrává v 80. letech, tady ten trojké kolem roku 2001, tak... Čím je vlastně legendární kultovní Vice City? Myslím si, že jak se už podotknul, je to tím zařazením do, nebo umístěním do 80. let, který už v té době, kdy ta hra vyšla, což je rok 2002, už byl opravdu retro. A Rockstar z toho dokázal vytěžit opravdu maximum. Ta vlna nostalgie je neskutečná. Jednak se to tedy odehrává v Vice City, což je fiktivní verze Miami. Jmenuje se to podle seriálu Miami Vice který myslím, že i čeští diváci moc dobře znají. Bylo to kompletní rozšíření toho konceptu. V té trojce třeba je letadlo, ale je nějaký, myslím, že bez křídel, moc se s ním nedá letat, tady už jsou vrtulníky letadla, jsou tu motorky, jsou tu lodě, takže to rozšíření je obrovský. Druhá, všechno je vypilovanější, ovládání je lepší, grafika byla lepší, není to úplně jako by, revoluční skok, ale evoluční skok je to, je to obrovský. A celkově i třeba co se týče toho příběhu, třeba v té trojice je ten hlavní hrdina nemluvný, ten klot. Mm -hmm. neřekne nic, i když třeba ty jeho parďáci, ty mafiáni, mluví. Když to uh, hlavního hrdinu ve Vice City, Tom Hilbert, to dabuje Ray Lota, což je takový jako kultovní herec z mafiánských filmů a, a je, je, je skvělý. A je tam spousta dalších toho, spousta další významných herců. Teďka budu marně pátrat v paměti, ale třeba Denny Trecho, že jo? Jako ten, ten dělá v tom bistru a první mise, kterou, kterou tě, pověří, je vlastně, že musíš projet uh, nějaký závod s lodí a on ti říká, you need to treat her like a woman. Říká ti, že se k té lodě musíš chovat jako k, ženě, to je, to je výborný, prostě mm -hmm. Denny Trecho, to musíš uznat, to je, mm -hmm. je borec. Teďka se třeba objevil ve Far Cry 6, taky to jsem taky recenzoval, tam, tam taky je. Mm -hmm. Ten jeden z důvodů, co už vzniká tady ve Vice City, proč to fanoušci mají rádi, podle mě je ten, že tam je spousta různých postav takových zvláštních a navíc plníš ještě také jako bizarní, často jako nesmyslný úkoly, tak to už vzniká tady podle mě v tom Vice City a ono se to pak dá. konkrétně myslíš, jaký bizarní úkoly? No, teďka se nemůžu no, vzpomenout. Myslíš třeba, že musíš pokládat uh, s vrtulníkem na dálkový ovládání bomby? Jo, jo. jo je tata, to Vice City je opravdu vypilovanější hra, je lepší, je obsáhlejší, souhlasím s tobou. Uh, a těch postav je tam, je tam víc, jsou tam, jsou tam různý mafiáni, je to, je to opravdu zábavná hra. A pokud teda jako můžu říct, tak myslím, že z těch, z těch tří, z této trilogie, o které se vlastně dneska bavíme, mm -hmm. ta trojka Vice City a San Andreas, tak je to můj osobní favorit. A mm -hmm. A z tvého trička soudím, že tvůj taky. No, můj favorit <laughs> je San Andreas. Tak? Mm -hmm. tak to jsi mě řekla, na San Andreas, podle mě to bylo nejvíce revoluční tady z té trilogie, co udělali, poněvadž už to bylo propracovanější. Hrál si za CJ, musel si vlastně ten svůj gang oproti ostatním gangům rozšiřovat po území um, města San Andreas. Tak co tebe konkrétně na tom díle bavilo? Mě bavil celkově v uh, podstatě celý. Je to, je to, opět výborná věc, jak se podotknul, je vidět, že po té trojce to Vice City bylo propracovanější a potom Vice City to San Andreas je propracovanější. Je to znát, jsou tam uh, další prvky, v tom Vice City si mohl koupovat baráky, tady můžeš mít už přítelkyni, tady se musíš starat o ten svůj gang, Teď o respekt, že o který za se získáváš nejenom peníze, ale získáváš ten respekt v tom svém vlastním gangu. I uh, je, je celkově to ovládání, ta, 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 technický stav je mnohem, mnohem lepší. A uh, určitě, určitě, určitě to, jakoby, uh, je lepší hra, v, co se toho po, technického pokroku týče i toho obsahu. Tam je spousta mini že můžeš tancovat, můžeš hopsat s tím svým lowriderem, takový to gangsterský mm -hmm. auto, že ho, jak, jak Ale uh, co se týče té tý duše, to uh, Vice City je obrovský retro. A to je z roku 2002, a tehdy už podle mě jako by věděli jak udělat to retro těch 80. To San Andreas se vyhrála, počítám v roce 92, mm -hmm. ale ta hra je z roku 2004, a to ještě jako nebylo retro, a to bylo jako, jako starý, ale ještě to neuměli uchopit podle mě tak, aby z toho vyždímali to, že to jsou, že to křičí tohle jsou 90 jo. protože to San Andreas vypadá v podstatě jako kdyby se to voda hrával dneska. Je to je to, jako, je to je to dobrá hra. Je tam třeba ještě, jsem zapomněl, tam máš ten systém, že se musíš stravovat, že jo, aby se měl energii. Když se budeš přejídat, budeš obezní, nebo když budeš chodit do poslovny, tak uh, budeš mít větší svaly a budeš silnější. To je, to je všechno pěkný. A co se týče té tý, tý jako duše, tak mě stejně vede to Vice City než Andreas. A teď se přesuníme teda k těm remasterům. Tak ano. jak by se zhodnotil? Začneme teda trojkou. Určitě. Tak já bych ještě nejdřív rád řekl, co to vlastně ten remaster je, mm -hmm. protože to je no, nový termín, který se hodně v té herní branži objevuje. Remaster je jakoby přepracovaná verze nějaké starší hry na moderní poměry, ale je to braný jakoby v úzovkách 1.1. Není to, není to remake, řekněme si ještě, jaký je rozdíl mezi tím remasterem a remakem. Rozdíl mezi remasterem a remakem je takový, že ten remaster je v podstatě ta, ta stará hra, ale má třeba lepší grafiku, frame framerate, což je snímkování hry, kolikrát to blikne za sekundu, tak ta hra rychle jede. Ale není tam nějaký nový obsah, je to prostě hezčí, vybroušenější, tak aby to fungovalo na těch moderních platformách, víc odpovídajících těm dnešním standardům. Když to ten remake, to je něco úplně jiného. To se ta hra bere, vlastně předělává úplně od začátku. Můžou tam být nové scény, nové mise. Je to jakoby vě větší, větší péče tomu věnovaná z té strany vývojářů. A právě tyhle ty remaky toho GTAčka jsou remastery, které jsou, teda ty, jsou to ty staré hry, které známe, mají lepší grafiku. Ale není to jako, že by tam někdo něco přidával, naopak se ubíralo. A teďka, jak se se mě zeptal, tak začneme tou trojkou. Řekl bych, že remaster trojky je úplně nejhorší ze všech. Jednak je teda ze všech těch her nejstarší, takže ten zub času se podepsal. A druhá, ten stav, kterým je, řekněme se na rovinu, ten stav všech těch tří remasterů není takový, jak se všichni přáli. Mm -hmm. Určitě se viděl, určitě čtenáři a posluchači to viděli na YouTube spoustu třeba kompilačních videí, jaký bugy tam jsou, jak to padá, jak to nefunguje. Není to takovýhle. Tohle jsou ty videa, co jsou na YouTube, jsou opravdu jako kompelace toho nejhoršího, co ta hra mohla nabídnout. Takže se nepropadla tvoje postava někam jako do, do Moje ten... postava se i propadla, ale stalo se to třeba dvakrát hmm. za celou dobu hraní. Což podle mě jako není samozřejmě správně, ale není to taková hrůza, prostě jak všich, všichni říkají. Uh, tu trojku, ta jediná která z těch tří, trojka Vice trojka je jediná, která mi jednou spadla. Jednou. Ale není to, není to takový průšvih kvůli tomu, že vlastně ty remastery mají systém checkpointů. Ten v tom starém nebyl. Když si umřel, musel se pak zase hmm. na začátku té mise a byl to oprus. To už dneska podle mě jako moc nemůže fungovat. Tím tím stranem. Chce, chce to usnadnění. Takže když umřeš, začínáš na začátku té mise, co se trojky a Vice City týče. San Andreas to má ještě dál, to má checkpointy i v průběhu, myslím, má třeba čtyři checkpointy, jenom to ještě, ještě jednodušší. Mm -hmm. Ale ta trojka. Ta trojka běží nejhůř, trhá se vlastně v obou režimu. Tam jsou dva režimy nastavení, jeden je fidelity, to je jakoby věrnost, přesnost, druhý je, je performance, to je výkon. A zatímco v tom fidelity by to mělo mít vyšší rozlišení, lepší kvalitu, textur, více polygonů, ale nižší frame rate, který by měl být zamčený na 30 FPS, což je snímků za sekundu, frame per second, tak to není pravdivý, není to zamčený. Stejně to podá, stejně to podá třeba někdy na 25-20 snímků, nefunguje to tak dobře a ten, ten performance 60, tak tam to podá sklidně na 40 nebo na těch 30 občas. Takže ta plynulost je, je opravdu špatná. Ale když si člověk třeba vyzkouší jeden z těch dvou režimů, který mu vyhovuje víc, jak to, jak to, to, není jako, že by opravdu ta hra nešla hrát. Ta hra jde hrát, jo, ale není, je technicky optimální. A hlavně to je prostě ta klenot, že? co se vám pojí, je je klenot a i, dneska je dobře hratelný. Takže za mě ta trojka je nejhůř hratelná, protože má slabší příběh i ty postavy, to město je menší a, a, tak, ale stejně, stejně, stejně tak jde hrát. Mm -hmm. Láďova a co se týče pak dalšího dílu, což bylo Vice City, tak to si ve svém hodnocení na blesk jako nejvíce vychválil, dostalo nejvíc procent. Tak proč? Je to tak? Jednak, jak jsem říkal, z mého pohledu toho hra, která má největší duši, ten příběh postavy je skvělý. A druhá to technické zpracování je opravdu o dost lepší než u té trojky. Ten frame oprav, opravdu zase znovu zlobí ale není to taková hruza jako u té trojky. Takže člověk, když, když se podívá na ty dva režimy zobrazení, které mu vyhovuje víc, podle mě, podle mě to jako by víc. Je tam problém, že u, tý, u toho Vice City Sandra už nějaký songy chybí. Konkrétně u toho Vice City je to podle mě Michael Jackson a tam byl Billy Jean, který tam teďka mm -hmm. není, což je jako, jako škoda, ale stejně tam jsou Blondý nebo Gary Newman a takovýhle pecky. Jo. Ten soundtrack je prostě výborný. To je opravdu na maximum. Ta hra je komplexnější, je tam toho víc, jak jsem říkal, že tam jsou ty už dřív ty nové vozidla a tak. Funguje to celkově mnohem líp a myslím si, že když to člověk jako je to opravdu rozdíl oproti té trojice, že je to propracovanější hra, i to technické zpracování je poznání lepší. Láďa, tak si vychválil teďka momentálně Vice City mm, a, co teda, musím, právě. a co teda moje oblíbené San Andreas, jak dopadlo? San Andreas bych řekl, že co se tý stability týč, týče, běží úplně nejlíp. Ještě líp než Vice City. Tam ty frame dropy, ty poklesy toho frame co se dá jednoduše říct, jakoby poklesy té plynulosti, hratelnosti jsou úplně nejmenší. Opravdu to běží nejstabilněji, žádný pád jsem nezaznamenal a je to fajn. Ale na druhou stranu, co se týče bugů a glitchů, když ta hra dělá nějaký problémy technický, jako že třeba někdo letí vzduchem, auto, člověk, tak těch tam bylo nejvíc teda. Hmm, těch hmm. ten se zaznamenal nejvíc. A ještě chci jako doplnit, že jsem věnoval každý tý hře zhruba 6 až 7 hodin. Jo. Nedohrál jsem je, ale myslím si, že na, na, na naše, naše účely, že to jako už, už bylo dost. A třeba u toho San Andreas, když jsem začínal, tak CJ, a mu zhruba dvě hodiny, mu prostě zlobil obličej, skákali tam poligony, co tam nemají být a nakonec měl takovou jakoby, žlutou helmu, což vypadalo hodně obskurně. Ale zase na druhou stranu já dělím bugy na dvě skupiny. Jedna je ta, co ti pokazí hru, že to musíš restartovat nebo hrát voznava. A ta druhá, že, to, že to jako vypadá blbě, je to směšný, ale nějak tě to jako neobtěžuje. Jako můžeš to hrát dál. Jako je, je blbý, když CJ, který je černo, mm -hmm. má hlavu jako Aziat, ale, ale k tomu hraní to nebaví. A tohle vlastně zmizelo asi po hodinu a půl, nebo po dvou hodinách, když jsem začal si hrát s těma nastaveními v San Andreas, jako jsou oblečení, účes, můžeš mít tetování a takové věci. Já jsem také viděl různé porovnání, co se týče grafiky, nejčastěji teda u San Andreas, kdy se ukazovalo, že ta původní verze mnohdy vypadá jako graficky mnohem lépe než ta remástrovaná, obzvlášť co se týče právě těch postav, kterým často chybí ruce nebo mají nějaký znetvoření hlavy. Upřímně s tím nesouhlasím. Upřímně s tím nesouhlasím, protože ty GTAčka, tyhle ty trozněný, měly takový osobitý komiksový styl už dřív. A tím, jak se to teďka převedlo do toho vyššího rozlišení, bych řekl, že to jako jenom vyniklo. Mně, mně přišly to, <laughs> mně přišly ošklivý už tehdy. A tehdy to lidem nevadilo. Asi spíše si říkali, že, to, že jsou to ošklivý modely postav kvůli výkonu. A teďka vlastně, když to udělali do toho nového engine, tak taková ta komiksovnost nebo nepřesnost jako vynikla. Ale mě konkrétně, jak vypadají v těch remásech ty postavy, nevadí. Mně hmm. to nevadí, ale musím jako dodat, že většině lidí to teda vadí, že se se mnou neschodnou. Ještě důležité, z jaké verze ti vývojáři vycházeli, což oni brali tu verzi z mobilní hry a pak ji předělávali pro konzole. Podle všeho, opravdu, ty vývojáři, kteří se říkají dneska Grow Street Games, což je mimochodem ten Gangs San Andreas, což se mm -hmm. fanoušci vědí, tak opravdu vzali, protože oni, oni se specializovali dřív na konverze těla těch starých GTAček pro mobily, tak asi vzali ty své staré verze a předělali je na všechny možné platformy, což je nepochopitelný. nepochopitelný. Já sám to nechápu, proč. Jak tohle to mohl někdo dopustit, jak to mohlo vzniknout. Ale myslím si, že, že ten Rockstar, než to vydal, tak to viděl, protože vlastně gameplaye byly až těsně před vydáním a na recenze to taky dali v den vydání. Takže si myslím, že jako dopředu věděli, že to bude průšvit. A proč to teda nepozastavili, neprodloužili, proč, Tohle, tohle už je čistě můj osobní názor, ale já si myslím, že prostě ten svět je lačnej o tom GTA 6, že všichni u 6 a jsou netrpěliví, protože ta pětka vyšla, pokud se 2012 nebo 2013, bylo to, vyšlo to na Xbox 360 a Playstation 3, což jsou dvě generace starší konzole, hmm. než dneska máme na trhu. A myslím si, že ten tlak, který je na ně vyvíjený, je obrovský. Uh, určitě se viděl takový ten virálek, jak nějaký ten fanoušek vběhl do té německé televizní show a dožadoval se, to byla show, dožadoval se tam vydání GTA Myslím si, že ten tlak je na obrovský. A myslím si, že když ta hra je ve vývoji, že tam mají nějaký problémy. Jo, občas pro něj nějaký zákulisní informace a vypadá to, že prostě museli s tím vývojem začít jednou nebo dvakrát znovu. Znova. Takže si myslím, že uh, Prostě chtěli dodat fanouškům něco a napadlo je rychle udělat ty remastery. Bohužel jim nevěnovali takovou péči, kterou bychom chtěli a kterou jako fanoušci si myslím, bychom si zasloužili. Určitě to v takovém stavu, jako to vyšlo, být nemělo. Mm -hmm. Když to porovnáme se hrou Cyberpunk 2077, tak tě měli. To je nebe a Dudy. Ten Cyberpunk byl totální průšvih, protože to jednak nevypadalo tak, jak slibovali druhá ta hra byla nestabilní, padala, padala každých třeba půl hodiny nebo hodiny. Když to třeba v tom GTAčku, jak jsem řekl, tam jsou checkpointy, takže když, i kdyby tě ta hra spadla, tak začínat o pět minut později. V tom Cyberpunku, když rozhraješ misi, tak tam můžeš ukládat kdekoliv, a když máš rozhranou misi, nemůžeš to uložit. Takže ti to spadlo po hodině a muselo začínat, no, to je nesrovnatelné. Opravdu to Grand Theft Auto, který teďka za trilogie, která vyšla, je v ne nesrovnatelně lepším stavu než ten Cyberpunk. Cyberpunk si tu nenávist podle mě za jako zasloužil, protože to bylo jako hrozný, aby, aby, hra mazala uložený pozice, aby ti spadla původní hra, nikdy si to nemůžeš uložit, hmm. aby, aby, to na uh, vlastně, uh, PlayStation 4 a Xbox One nevypadalo tak, jak slibovali tam doskakovali textory textury, to vypadalo, bo bylo to šílený. Byť to, by, by to, byla zajímavá hra, tak si myslím, že, to že tohle je nesrovnatelně jiný, jako případ. Toto GTáčko je špatný, má svý problémy, ale rozhodně to není tak hrozný, jak prostě lidi tvrdě na internetu. Mm -hmm. Dokážeš říct, jak v té době bylo GTAčko, když vycházelo vnímáno společností, poněvadž, jak si říkal, tam spousta kontroverzních momentů, taky si byli nějaký kriticky. Vždycky, vždycky kontroverzní, a politici to chtěli, to, to chtěli zaříznout, nepodařilo se jim to jsem rád, protože to je taková jakoby satera, opravdu jako parodie, spousta věcí. A myslím, že je to ventil pro spoustu lidí, prostě, jak jsem říkal, když nechceš plně nějaký, myslím, můžeš se jenom tak projíždět po Vice City, jestli máš rád 80, můžeš se projíždět po, po, San Andreas, jestli, jestli se koukat na fiktivní verzi uh, Los Angeles. Uh, ta kontroverze byla, vždycky proti tomu bude, ale uhralo se to. Naopak si myslím, že ta dnešní až uh, přílišná politická korektnost brání vydání tomu GTA 6. Což vlastně i ty tvůrci jako řekli. Oni řekli, my máme jako problém to udělat, že dneska se každý naštve na všechno, co je. A četl jsem, samozřejmě nevím, jestli to je pravda nebo ne, byla to zvěst, že to chtějí vyřešit tím, že hlavní hrdina bude žena. Tý šestky. Což si myslím, že by jako vůbec nevadilo hrát za ženskou, jen nějakou zajímavou frajerku. s tím souhlasím. Ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc a znova se vracím k tomu s András. To ano. bylo také vynikající v tom, že jsi tam měl velké množství módů, že to byla hra, kdy jsi si downgradeoval, což znamená, že, že ji máš jakoby na určitém ano. stupni a pak to jakoby snížíš a můžeš ji vlastně převést do nějakého módu, který byl taky trenem v oku mnoha lidí. A myslíš, teďka modding, klasické, no, jako ano, ano. na PC. Tohle, je tohle je čistě, ještě důležitý protože tohle je čistě věc PC scény, protože to GTAčko vychází na spoustě, spoustě platform, vychází na různých konzolích, vyšlo to na PlayStation 4, 5, Xbox One, Xbox Series S, X, vyšlo to i na Switch, která ta verze je to jako jednoznačně nejhorší, co jsem koukal ale na tom PC je ta uh, scéna jako by jiná, tam to umožňuje různé ty mo modifikace, uh, kterých zrovna u toho Vice City a San Andreas bylo mraky. Mm -hmm. že vlastně ty definitivní verze z fanouškovského uh, hlediska nebo z hl fanouškovského zpracování byly hotové už dříve. Uh, možná, mo podle některých i možná lépe, já jsem, já jsem je nehrál, ne nechci to, nechci to jako nějak schazovat, ale tyhle ty verze Rockstar teďka zřízl, ty teďka nefungují, ty nelze, nelze, možná ani oficiálně spustit, protože po vydání těchto těch remástrů, Rockstar to dokonce stáhlo z PC, že na pár dní ten přes ten Rockstar launcher, launcher to nefungovalo, nefungovalo přesně ani nic jiného. A myslím si, pokud to nepotu, že tam zpátky, To se u konzolí nestal. U konzolí uh, to fungovalo furt stejně, ale tam není ta možnost toho modingu, jak se zmínil ty. To jsou prostě fanouškovské úpravy, Uh, mnohdy od který, který jsou skvělý, ale nejsou oficiálně podporovaný uh, no, vydavatelem, takže dokoliv se s tím takhle bude hrát, tak vlastně v podstatě třeba ztrácí záruku na tu hru, že kdyby se mu to nějak rozbilo, tak hmm. na star bazar. Ladio, otázka na závěr. Uh -huh. Kdy myslíš, že vyřeší všechny ty chyby, co v těch hrách jsou a fanoušci si je užijí plně? Já si myslím, že je to tak rozbitý, že nějakým způsobem to rozbitý bude furt že třeba i za půl roku už to bude skoro funkční, ale ještě, ještě to nebude, nebude úplně dokonalý. Já bych všem, kteří o tu hru mají zájem, opravdu doporučil počkat, počkat, až se tyhle, těch, tyhle ty chyby vychytají, protože ten patch 1.0.0.2 už vyšel v neděli, zabránil tomu hroznému dešti, který blikal to jak stroboskopy na tebe, to už tam není, takže to určitě, oni jsou si těch chyb vědomí, ale z mýho pohledu, když jsem třeba hrál na tu recenzi, tak ty peče nepřicházely tak rychle, jak bys čekal. Jo. Takže to nějakou dobu, dobu, bude to, bude trvat a doporučuji si opravdu zvážit, jestli to, jestli hráč chce zkusit tuhle novou verzi s tím, že tam budou nějaké menší chyby, ale bude to mít hezčí grafiku, bude tam větší viditelnost, nebo jestli bude chtít hrát ty starší. Já se rozhodně, nejzásadnější otázka, co se toho remasteru pro mě týče, jako vybral bych si radši ty nové verze nebo ty starý verze. Za mě přes všechny ty chyby, co tam jsou, jednoznačně ty nové verze. Pro mě ještě mě napadla jedna otázka, než to ukončím. Já vidím, že to je jakoby nějaký trend, že se remástrovala mafie, remástrovalo se Age of Empires 2, remástrovalo se teďka GTAčko, že to je i Doom třeba, Quake, nevím co všechno tak jestli to je nějaký, proč, proč to dělají? Chtějí vytáhnout z toho ty peníze, anebo je potom opravdu ta poptávka? Já si myslím, že to je v obojí. Jednak je, je, je důležité říct, jestli to bylo opravdu remaster nebo remake, protože se třeba změnilo no, tu, to, tu mafii, tak tam měla remake, jednička, jo. Že jo? dvojka měla jenom remaster, Že ta jednička byla kompletně předělaná a za mě třeba ta stará mafie, já no, jsem, jsem hrozný, ale mě se moc jako nelíbila, když to ten remake byl, opravdu jsem si ho zahrál od začátku do konce, dohrál jsem tu hru, moc, moc se mi to líbil. Je to, je to podle přirozený trend a nemyslím si, že je na tom nic špatného. Samozřejmě ty vydavatelé a tvůrci z toho chtějí vytřískat co nejvíc. Něco udělali, tak to zlepšej, ta práce je menší. Naprosto je chápu, ale zase jako my, my jsme fanoušci, že a ty technologie se vyvíjí. GTA 2 jsme na PlayStation 2 hráli na CRT televizi, a dneska máme prostě 4K zobrazovadla, hmm. Ta, to je jiný. Takže si myslím, že tohle ten vývoj je naprosto správný a jen, jen, ať pokračuje. Jo, já se přidám, protože ty hry svého mládí si velmi rád zahraju v lepším kabátu. Tak Ládě moc děkuji, že jsi byl hostem našeho pořadu Blesk Podcast. To byl Ládě Lajmer, jehož texty můžete číst na webu Blesku a těším se zase třeba příště. Díky za pozvání. Hm. A vám děkuji, že jste nás doposlouchali a dokoukali až sem. A jestli jste vášniví hráči jako my dva, tak si to užijte.